Nemáš až drvku. Děkuji. Já se vás to nemám. Uči to vemu. Díky moc. Já bych vám rád popřál, ať se vám daří nejenom tomu hokeji, ale i v životě. Doufám, že jste někde potkáte, ať se vám někde kdekoliv, že mě pozdravíte, že provodíme nějaký slovo a se vás zeptám, jak se vám daří. A vy řeknete, že je skvělé. Ale že jsem na to byl nejlepší. A mějte se hezky. Taky vám řeknu, že to je okruhý života, každý normální. Hlavně se zdraví, že se to baví sportovat a hrát hokej a všechno. Jo? Perfekt. Díky. Díky moc. Tak to přidáš, já to se domluvíme to s trenérem, rozdělíme to. Ale to z nás je hodně, tak říká, uděláme dvě mužstva a prostě budete se střídat. No, takže tam kolikrát si je 12, 14, 18, 10, 12, 14. Hej, bo ty mě vyskutila rozhodnout.